vám to něco říká, že jo? Takže krát na Newyorské burze nebo ve Wall Street. Bro, přineslo. A nechujeme ten poverty. Výborně, nezaměstnanost a chudobu. Tomáši. In 1773, the British placed a new tax on tea. In answer, some angry Bostonians threw a cargo of tea into the sea. This event is known as the Boston Tea Party and marks the start of America's fight for independence. Come on. 1773. British placed a new tax on tea. Jdi to objednat. Když jí rozná to událo. Na to událo. Jedná jako poslední čajová. Potom je vší čaje. Kolej bude na píči, na kopky, aby bude jako dojetní papír. No, tam to i dáme. No, to je vás. Já dáme, páne. Jdeme.